programem kongresu o tomto víkendě je už šestý pořad. Rus přivedl na naše hřiště mužstvo FK Kovofinish Ledeč a Zahorou. Srdečně vás našeho dnešního soutěže vítáme. Vítáme vás všechny, kteří jste dali přednost živému fotbalu před televizním přenosem. Věříme, že nám hráči obou mužstev poskytnou 90 příjemné podívané. Do utkání nastupují mužstva Charkov, hosté FK Kovofinish Ledeč. Come on.
Má povolit to prý, jo. Ono o tom to je to, jo. Jako, Thank you.
Thank you.
tebe, tak to chybává. Oh, jaký faul, ale... Chybává! Chybává faul, ale... Čekaj, jej to mála na látku, je správné. Thank you.
kontrola přestala. Já se nechal vypustit, protože to zapřímo do posla. Já bych si posunul, já bych běhal jenom bez míče. Kam nepotřebuji, kdo jsem měl hrát, dám se. Jo, to prostě za první balonu potřebuji hrát. Za to, že je tam zpátky, třeba 20 minut. Pak uděláš křížnou věčku. Dostačí jenom dva noty, co mám. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Že rozebereme to, každý máme svýho! Mluvíme mezi sebou! Pistol!
Ne, ale on to hraje takový bol, šel na hovno. To je prostě k ničemu, to je.